Co to je za zábavu, při které do sebe lidé narážejí, strkají se a ještě se přitom potí? Odpověděl v 16 letech své mamince, když mu oznámila, že ho přihlásila do tanečních. Ten vzdor mu ale dlouho nevydržel. V nadcházejících 2 letech se totiž do nich ještě 2x vrátil. Tanec si zamiloval, absolvoval konzervatoř a začal ho i vyučovat. Po večerech, samozřejmě, přes den pracoval jako důlní měřič v příbramských uranových dolech. Byla to makačka, říká, ale když něco děláte rádi, nic vás nezastaví. A dnes, více než po 50 letech, které věnoval tanci jako učitel, prošlo jeho kurzy více než 40 000 žáků. A o jeho kurzy je rozhodně zájem. Jeho jméno je totiž velký pojem a velká značka. Hostem prvního vysílání pořadu Z profilu, který vysíláme živě ze studia GYM TV, školní televize Gymnázia Příbram, je taneční mistr Jiří Dohnal. Vítám vás tady. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane Dohnale, my když jsme si minulý týden spolu volali a domlouvali jsme se na podrobnostech toho dnešního rozhovoru, vy jste se ujišťoval, že tady nebudete muset tančit, nebo ptal jste se, jestli tady budete muset tančit. Nemůžu se nezeptat, vy si toho neužijete dost v tanečních? No, tak určitě si toho v tanečních užiju dost, jenom jsem si nedovedl představit, že bych mohl tančit někde v televizním studiu. Vždycky jsem si myslel, že tam není příliš mnoho místa, a tak proto jsem měl jenom obavu. Já vás můžu ujistit, že naše domova platí tančit, tady nebudete muset. Vy jste měl poměrně zatěžkávací víkend. Já jsem si spočetl, kolik hodin jste strávil na parketu minulý týden. Víte, kolik to bylo? Tak hodiny si onem nedovedu představit, nebo nedovedu si je spočítat. Nicméně 2 kurzy v pátek, 2 kurzy v sobotu, 3 kurzy v neděli. Každý kurz trvá 2,5 hodiny. Tak si myslím, že to je docela záběr. Bylo to necelých 15 hodin, 14 a půl hodiny. Děkuji za spočítání. Což je poměrně obdivuhodné číslo, jak to děláte? No tak snažím se, když něco máte rádi, tak pokud vám fyzička dovolí, tak uděláte prostě maximum. Vím, že když někomu slíbím, že někde budu, tak tam musím být. Jako vám jsem slíbil, že přijdu do tohohle pořadu, tak jsem si nemohl dovolit sem nepřijít. Baví vás pořád ještě tanec? Tak tanec je v podstatě můj koníček celoživotní, takže mě to baví. Mnoho lidí se mě ptá, co říkám na Stardance, a já bohužel musím odpovědět. Bohužel to vidím někdy jenom ze záznamu, protože máme zrovna taneční. Protože pátek, sobota, neděle neboli víkend, na podzim věnujeme tanci. Co se ve vás odehrává, když se postavíte na ten parket, když si zavážete ty lakýrky, spustí se ta hudba? Co u vás vevnitř se odehrává, co cítíte? Tak, je to určitá zodpovědnost vůči těm lidem, kteří se přihlásili do toho našeho kurzu nebo do naší taneční školy vůbec. A je to zodpovědnost. To znamená, že musím tady být, musím dělat zábavu a musím dodržet to, co jsem slíbil, buď formou psanou nebo řečenou. A co, jaké pocity jsou ve vás, když jste prostě, myslím, v ten okamžik na tom parketu, co cítí Jiří Dohnal? Tak, jaké emoce? Mohu vám říct, že byly doby, kdy jsem měl maximální trému. To bylo v době, kdy jsme učili v kulturním domě, a tam, když začínáte a máte najednou 300 lidí proti sobě, tak je to takový zvláštní pocit, protože se nemůžete příliš spléct. Není to normální rozhovor s člověkem, který sedí proti vám nebo stojí proti vám. Zodpovídáte nebo bavíte nebo informujete 300 lidí najednou, tak na začátku to vždycky byla moc velká tréma. A protože to dělám už tolik let, jak si říkal, těch 50, dokonce přes 50, nebo přes 50, o 2 roky více, tak už je to profesionální přístup k těm lidem a už mě to ani tolik nepřijde. Je to vlastně 52. nebo 53. sezóna, kterou právě zahajujete. Je pořád ještě co nového se učit? A teď myslím z vaší strany,
můžete pořád nějakým způsobem inovovat? Musíme inovovat, to v každém případě, protože každý rok je kongres učitelů tance České republiky, kam jezdí někdy i Slováci. To znamená, že tam se zase probírají trendy, které jsou. My, když si vzpomenu na to, když já jsem chodil do tanečních, tak tam byly tyto tance, které se vyučují i teď. A pokud se podíváme po Evropě, tak tyto tance se vyučují i v Německu, v Rakousku, protože valčík, to je záležitost 280 let trvání. A jestliže kapely hrají tříčtvrteční rytmus a je to valčík, tak musíte tančit valčík. A co je tedy teď takový aktuální trend, který... Tak aktuální trend úplně nejnovější bych příliš nechtěl zdůrazňovat. Salsa je záležitost takových 6-8 let, která se dříve nevyučovala. Hmm. A teď už se vyučuje i v základních kurzech z toho důvodu, že jsou v Praze salsa kluby a mladí lidé se do těchto klubů dostanou a proto ta salsa je moderní a rytmická a tak se mladým docela líbí. No ale samozřejmě, že čača to je záležitost, kterou jsem tančil i já a teď ti mladí lidé, když se zeptáme, co si chtějí zatančit, tak říkají jive anebo čaču. Proč nechcete salsu, nebo řekl jste, že ten trend salsy nechcete zmiňovat, proč? No tak ona ta salsa pro nás, středoevropany, je trošičku složitější, hlavně v tom rytmu. Ty Kubánci, prostě Jižní Amerika je zvyklá trochu na jiný druh hudby. A pro nás, středoevropany, je to složitá záležitost se vcítit do té hudby. A musím říct, že i když já jsem se jí učil, tak mě to dost dlouho trvalo, než jsem se do těch 8 dob, kdy tedy je tam pauza při 4. době a 8. době, než jsem se vcítil. Protože jsme doposud byli zvyklí raz, dva, tři, nebo raz, dva, tři, čtyři, co doba to krok, nebo někdy mezi krok, raz a dva. Ale tady je vyloženě pauza v té salse. Máte nějakou vlastnost, které si sám na sobě ceníte a která vás předurčuje k tomu, abyste byl dobrý učitel tance? Tak vlastnost, kterou mám... Co vás dělá tím dobrým učitelem? No tak možná, že to je určitá vytrvalost, že ten tanec mám tak rád, že proto obětuji všechno, veškerý svůj volný čas. O té vytrvalosti si budeme hned záhy povídat. Hostem prvního vydání pořadu z profilu je Jiří Dohnal, taneční mistr a mimo jiné také trojnásobný hrdý otec a šestinásobný hrdý dědeček. No toto máte hezky spočítaný, moje vnuky. Jaká to byla zkušenost pracovat v uranových dolech pro vás, pane Dohnale? Tak já jsem chodil v podstatě na průmyslovku tady v Příbrami, to byla hornická průmyslovka, kdy jsem si mohl vybrat mezi strojní průmyslovkou v Hořovicích a hornickou průmyslovkou v Příbrami. A mně se tady líbila ta příbramská průmyslovka proto, že tam byl obor důlní měřictví, což znamenalo dělání map, konstrukce map, měření určitým způsobem, používali jsme teodolit, niveláky. A takže jsme v podstatě to, co ty havíři vyrazili, tak my jsme mapovali a dělali jsme z toho mapy. To znamená, že jste musel i fárat. Musel jsem fárat, to se nedalo nic dělat, protože to prostředí, které jsme měli zmapovat, bylo v podzemí. No a do podzemí se musí fárat. No a fáral jsem 32 let. Dala vám tahle ta životní etapa nějakou zkušenost? Dala vám nějakou vlastnost, kterou využíváte i dnes? No, tak poctivost, taková řemeslná poctivost, prostě u toho důlního měřictví, tam se měří na milimetry. A tam musí být člověk dostatečně připraven na to, že někdy úhlová minuta nebo úhlových 5 minut vám zdeformuje
pohled na celý překop a může se stát, že ta mapa, když se srovnává s hořejším patrem, tak jde úplně jinam, než ve skutečnosti je. Tak proto si myslím, že ta preciznost, kterou jsme v té měřičině museli dělat, zůstala ve mně a snažím se to využít i v té taneční škole. Jak je používáte tu preciznost? Jak je využíváte preciznost v taneční škole? Preciznost v tom, že sledujeme docházky jednotlivých žáků do kurzů. Mnozí moji kolegové to vůbec nedělají a říkají, že to je prostě zbytečný. Jestliže si někdo zaplatí kurz, no tak je to jeho věc, jestli tam chodí nebo nechodí. Mají samozřejmě pravdu, ale já si myslím, že jsme i zodpovědní za to rodičům, že pokud zaplatí školné svému dítěti, tak vyžaduje, aby tam to dítě chodilo, a pokud tam nechodí, takže očekává to, že z naší taneční školy je na to někdo upozorní. Vy během toho, co jste tedy pracoval v těch příbramských Uranových dolech, tak jste zároveň začal dojíždět do Prahy, do konzervatoře, abyste mohl ten tanec vyučovat. Jak se na to tvářili vaši kolegové, kamarádi? Přece jenom to prostředí toho Uranového dolu, aspoň tak, jak se ho představuje, je poměrně drsné. Na nějakou takovou noblesu, eleganci, tam možná toho prostoru tolik není. Tak jaká byla jejich reakce? No, tak určitě to bylo svým způsobem zvláštní, protože ta horničina, to jsou tvrdý chlapí a dívají se na baleťáky nebo na lidi, kteří tančí, někteří, nejsou to samozřejmě všichni, ale dívají se na ně takovým zvláštním měřítkem. Částečně závidí to, že strávíte čas s příjemnými ženami nebo dívkami, ale na druhé straně si vás představují, že jste takovej skokan nějakej, který se předvádí. Ale ona to není tak docela pravda, protože člověk vidí ten tanec a snaží se naučit tu teorii, a pokud tedy tu trošičku vstřebá, tak má radost potom z toho, když tu zkušenost předává těm mladším a nakonec i starším, protože máme docela velké úspěchy s těma dospělákama. Vy, když jste tady mluvil o té preciznosti a o tom, že chodíte na čas, tak vám se to jednou nepovedlo přijít úplně tak na čas? No, musím říct, že se mi to nepovedlo opravdu jednou, na co si teda vzpomenu. A já na to asi pravděpodobně i narážím. Protože vám řeknu, že jsem dokonce telefonoval z dolu, protože byla porucha na šachtě a nemohli nás vyvést ze šachty, tak jsem i telefonoval, že se omlouvám, ale že přijdu, pokud se to povede opravit, takže přijdu minimálně o hodinu později. To, co narážím, bylo, že jste přišel o hodinu později na vaše první rande s vaší ženou. Až takhle vy jste informovaný, no to je pravda. To bylo zajímavé, já jsem se s mojí manželkou seznámil v podstatě na plese v Příbrami, ona pochází z Prahy a přijela na jeden ples a my jako tanečníci, nebo kluci, chlapci, jsme vždycky pozorovali, když bylo po přetančení, tak jsme si sedli nahoru na galérku a pozorovali jsme, které ženy, které dívky jsou tady, a zjistili jsme, že tahle ta jedna tady nikdy na žádném plese nebyla. A tak jsem se s Pavlem Jarolínkem tenkrát dohodl, že si pro tu dívku teda přijdu, a zajímavý na tom bylo to, že ona seděla u stolu, nikdy jsem ty lidi neznal, že říkala, tadyhle s tím chlapem si zatancuju. A oni říkali, hele, teď to je ale taneční mistr. A on říkal, to mi nevadí, já chodím tancovat v Praze. A tak to bylo. Tak vlastně zůstali jsme u sebe až s těmi třemi dívkami, dětmi. Věříte své dceři Lence, která pravděpodobně bude pokračovat ve vaší taneční škole, že ji povede správně? Jenom dodám, že Lenka Peška je vaše nejmladší dcera a pomáhá vám velmi intenzivně a řekl bych velmi správně, dobře, s tanečními. Určitě. Počítáte s tou možností nebo s tou variantou, že ona bude pokračovat v tom, co vy jste tady vybudoval?
počítám s tím na 100%, protože člověk, když něčemu věnuje čas a v podstatě celý život, tak by rád viděl to pokračování. A musím říct, že do toho, aby mohla dělat, aby mohla pokračovat, to už je minimálně 15 let zpátky, jsem jí nutil, aby šla dělat FTVS, protože to bylo jediné vzdělání, které bylo možné pro získání titulu učitele tance. A tak se jí to příliš v té době nelíbilo. Nicméně to udělala a dělá to, musím říct, velmi dobře. Jaké pocity to vlastně ve vás vyvolává, když vidíte teda, co všechno jste vybudoval, co předáváte? A zároveň teď se takhle zpětně ohlížíte za tím, podíváte se na ty staré fotky, na ty fotky, jak jste byl poprvé vy sám v tanečních, jak byl váš první kurz v Jincích. Je to, spíše vás to těší, nebo vás to spíše děsí, tohleto ohlédnutí zpět? Ne. Určitě mě to těší, protože při pohledu na ty fotografie si člověk připomíná celý svůj předchozí život. A já si myslím, že ta Lenka, protože v podstatě s námi jezdí od svých 15-16 let, a tak člověk z toho má radost, že má stejný přístup k těm lidem, jako máme my, kteří jsme začali to budovat, včetně mé manželky. A je to doba, kdy, no teď jsme momentálně v době, kdybych jí tu školu samozřejmě mohl předat. Není to jednoduchá záležitost, ale věřím, že bude pokračovat určitě moc dobře. Dokážete si představit, že s tancem skončíte, nebo co není pořád, ještě na pořadu dne? Tak, na pořadu dne to zatím ještě není, nicméně určitě to nebude trvat dlouho, kdy tedy skončím, ale byl bych hrozně rád, kdybych tam aspoň u toho mohl být, když bude učit s jiným partnerem, nakonec už to i zkouší v současné době na Dohříši, kdy má mladšího partnera. Samozřejmě, že ten pohled lidí, těch mladých lidí na mladé učitele tance je určitě lepší a celku to vnímám a věřím tomu, že ta Lenka s Tomášem, že budou pokračovat a bude to určitě dobře. Říká Jiří Dohnal, který je stále naším hostem v prvním vysílání pořadu Z profilu, který vysíláme živě ze studia GYM TV, školní televize Gymnázia Příbram. Pane Dohnale, zdvořilost je mince, kterou si každý člověk razí sám a přesto platí na celém světě stejně. Co to je za přísloví? Je to staré perské přísloví, které používám, které jsem samozřejmě nevymyslel, které jsem si přečetl a velmi se mi líbí. Zdvořilost je opravdu mince, kterou si každý člověk razí sám, protože každý nějakým způsobem se vyjadřujeme ve společnosti, jeden vůči druhému. A já si myslím, že bychom měli být zdvořilí jeden vůči druhému. Když si vzpomenu na své začátky na uranových dolech, tak vzpomenu si na lidi, kteří přijeli sem, tedy ze Sovětského svazu, dělali nám tady poradce. A první setkání s tím inženýrem ruským bylo takové, že on nám nabídl ruku. To já jsem vůbec tady nezažil, když jsem přišel do praxe, když jsem přišel dělat v podstatě důlního měřiče, tak při jakémkoliv jednání z Čechy jsem tohle to nezažil. A to je taková záležitost, v té době jsem byl mladý, bylo mě nějakých 22, 23 let, tak to podání ruky je vřelý seznámení, vřelé seznámení a patří to ke společenskému vystupování. Já doplním, že to je motto vaší taneční školy, nebo je to motto vaše osobní, je to motto, které zároveň každý absolvent vaší taneční školy dostane na tom pamětním listu, takže je to něco, co je s vámi spjato. Myslíte si, že současná doba nebo naše doba zhrubla? No určitě, ale je to vývoj společnosti. S tím se nedá nic jiného dělat, protože v době, kdy třeba já jsem chodil do tanečních nebo jsem byl podstatně mladší, tak média, které teď jsou Facebook, internet, to nic takového nebylo.
To znamená, že ta doba je podstatně rychlejší, ta informovanost je podstatně rychlejší, než jsme zažili my, když jsme se v tanečních rozloučili s dívkou, která se nám hrozně líbila, tak jsme si mohli napsat jeden dopis a za týden jsme možná dostali odpověď, když to teď se dívají takhle na sebe přes obrazovku a sdělují si pocity. A to si myslím, že taky je jeden fenomén, že ty kluci vidí, nebo chlapci, vidí, že by se měli přiblížit k té dívce ve společnosti, teď se všichni na nás budou dívat, tak je to určitě velký problém pro některé 15-leté. Jsou tedy taneční způsob, jak to kultivovat? Určitě. Já stále zastávám to stanovisko, že musíme probírat tu společenskou výchovu a dávat lidem na vědomí, že ten pozdrav, který je možná pro někoho banální, je samozřejmě součástí každého člověka. A jsme rádi, když se potkám, třeba když ty si mě pozval, tak jsem byl hrozně rád v tom telefonu, že mě zveš do školy na nějaký pořad a člověk je rád, že se dostane zase mezi známé lidi. No tak ale ve vašem případě asi není problém se dostat mezi neznámé lidi, protože, jak jste říkal, často za vámi přijde nějaká žačka s tím, že vás pozdravuje její babička, protože chodila do vašich kurzů. To je pravda. To je takové memento, které mě říká, dohnale už bys toho mohl nechat. Ale stále mě to irituje a stále to mám hrozně rád a zatím si to nedovedu představit, ale samozřejmě, že ta doba přijde, kdy prostě přestanu učit. Vy mluvíte ale o chlapcích a dívkách, ale k vám se hlásí a možná stále častěji i dospělí lidé. Čím to? Vy tedy vedete samozřejmě dospělácké taneční. Je to fakt, že těch dospělých přibývá? Je to pravda, udělal v tom velký fenomén Star Dance, což je teda známý určitě televizní pořad o tanci, o společenském tanci. A když si člověk uvědomí a přijde na ples, tak mnohdy se tam nedá ani pořádně zdančit, protože tam je hodně lidí. Nehledě na to, že některé hudební skupiny zahrají za večer jednu polku, možná dva valčíky, protože ostatní rytmy třeba vůbec neznají. A proto také lidé, kteří jdou k nám do tanečního kurzu, do spěláků, tak říkají, že tady si konečně můžeme zatančit. Protože těch rytmů pro tanec je podstatně víc, než je dvoučtvrteční a třičtvrteční rytmus. No a proto tam chodí. Ta situace na těch plesech se nezlepšila i s tou popularitou různých pořadů a s tím, jak vlastně to povědomí o tom společenském tanci roste? Tam všechno opravdu si myslím, že záleží na té hudební produkci. Protože pokud hrají běžně kapely repertoár, který jenom zní z rádia, tak to je velmi málo. Já musím říct, že když organizuji, nebo mě někdo požádá, naši agenturu, o pořádání plesu, tak s tou kapelou jednám a říkám, že by tam mělo být to a že by tam mělo být tohleto. Prostě, když někomu řeknete tango, že by tam měli zahrát, a on řekne, co to je. Někdy si jeden dirigent, ne, vedoucí kapely, když jsem mu řekl, že bych chtěl, aby nám tam zahráli Čaču, tak říkal, pane Dohnal, to já se podívám někam do archívu, možná, že tam něco najdeme. Ale to jsou rytmy, protože my používáme sice CDčka, jenomže ty CDčka jsou nahrané světovými tanečními orchestry, které hrají po celém světě, a takže ta hudba samozřejmě je velmi důležitá, která hraje na každém plese. Vy jste jeden z těch důvodů, proč se lidé do taneční hlásí, zmínil, to, že si chtějí zatancovat. Proč vlastně ještě se lidé hlásí do tanečních? No já si myslím, že je to jejich přání se nějakým způsobem naučit tančit. Musíme říct, že všechny ženy jsou podstatně pohybově na tom vůči nám mužům lepší, podstatně lepší. My jsme spíš takový sportovnější, muži jsou spíš sportovnější.
a ženy rády tančí a proto potřebují přesvědčit ty své manžele, aby tam s nimi šli. Pokud manžel se aspoň trošičku cítí fyzicky dobře, tak jde. Pokud manžel má tanec rád, tak s ní jde do mírně pokročilého kurzu, dokonce do kurzu pokročilého. Musím říct, že jsou tady taneční páry, které v podstatě chodí do těch tanečních pro dospěláky přes 40 let. Protože já učím 40, nakonec tvůj dědeček s babičkou chodili do těchto tanečních kurzů, samozřejmě, že tatínek s manželkou, že chodili také do těchto kurzů a chodili tam proto, že tam měli své známé, že si tam popovídali a měli rádi tanec, měli rádi pohyb s tou hranou hudbou. Což je možná to, co jsme vlastně až tak nezmínili, ale taneční možná nejsou ani tak o tom, jako naučit se tančit, ale jako dostat se do společnosti a nějakým způsobem strávit příjemně čas. Ano, ano, tak to je, protože ty lidi, když přijdou do toho kurzu poprvé, do toho základního kurzu, tak z toho mají velkou obavu, že to nezvládnou. Proto my taky ty začátky děláme velmi pomalé nebo vyučujeme po velmi malých krocích, protože učíme jenom základní kroky jednotlivých tanců. Bylo by to dost špatně, abychom na prvé, druhém, třetím večeru je zahltili variacemi a pak už by ty lidi tam v žádném případě asi nepřišli. Moje poslední otázka na závěr. Nebojte, nebudete ho muset tančit, ale jaký ten tanec, pokud byste si jeden měl vybrat a ten zatančit, tak jaký by to byl? No tak je o mě známo, že mám rád, velmi rád, že mám čardáš. A já jsem kdysi prohlásil, že pokud budu moct zatančit čardáš, tak že budu vyučovat. A zatím se mi to i v letošní sezóně povedlo, protože čardáš vyučujeme ve čtvrté taneční lekci. Takže na čtvrtou taneční lekci tam vždycky velké publikum, protože se jde podívat na Dohnalu v čardáš. Tak nevím, jestli se chtějí dívat na můj konec, ale nebo na ten čardáš, ale jisté je, že samozřejmě zatančím vals, ale ten čardáš je tak trošičku zvláštní, protože jsem byl na vojně na Slovensku a tam se čardáš tančil ve věše velmi často. Takže 2 roky jsem byl v Senici nad Myjavou a tam jsem si ten čardáš zatančil mnohokrát. Takže pokud diváci chtí vidět váš čardáš, tak na 16:00. Ta už byla v těchto, nebo už jste tančil čardáš? Už jsem tančil čardáš, ano, už jsme poprvé prodloužené, takže teď už čardáš nebude. Jiří Dohnal byl dnešním naším hostem pořadu Z profilu. Pane Dohnale, já vám moc děkuji za to, že jste dorazil a byl naším hostem. Václavě, děkuji za pozvání a těším se, že se s diváky vašeho studia potkáme třeba někdy v tanečích. A já se loučím i s vámi, diváky. Děkujeme, že jste se dívali, že jste tu s námi byli a uvidíme se opět za měsíc ve stejný čas na stejném místě. Děkujeme a přejeme hezký večer.